Já vás vítám u dalšího videa ze hry World of Tanks Blitz a dneska se společně podíváme na jednu takovou speciální akci, ve které můžete získat prémiový tank úplně zadarmo. A to se přeci nestává úplně každý den, že jo? Šance získat prémiák zadarmo? No, to si myslím, že je dobrý. Teda jasně, na World of Tanks Blitz se to stává častěji než na počítačové verzi, ale i tak. No dobře, pokud zapneme World of Tanks Blitz a podíváme se sem doleva, tak tady máme královský lov a to je právě to, co nás bude zajímat. Můžete taky vidět, že tu bude probíhat ještě 4 dny a 17 hodin ve chvíli, kdy tohleto video natáčím, takže ve chvíli, kdy tohleto video vyjde, tak 4 dny a 15 nebo 14 hodin, no prostě nějak tak, máte na to ještě 5 dní, takže šance tady pořád je a to docela veliká. Pojďme se podívat, co vlastně musíte udělat pro to, abyste tenhle ten prémiový tank získali zadarmo. A jaký je to prémiový tank? No vlastně už to teďka můžete vidět, FV-201A45, britský prémiový těžký tank na 7. týru. No minimálně na počítačové verzi World of Tanks je to úplně superový tank. A věřím tomu, že tady na World of Tanks Blitz taky. A pokusím se ho určitě získat, protože takovýhle tank bych rád získal do mojí garáže. No, co proto ale musíme udělat? Udělte ve svých prvních 50 bitvách s vozidly 5. až 10. úrovně co nejvíce poškození. Získejte nábojnice a vyměňte je za odměny. Bitev odehráno 0 z 50. Dobře, takže tady se nám počítá 50 bitev s 5. až 10. týrem a jde o to nastřílet co největší poškození. No tak nejjednodušší to určitě bude s 10, že jo? Tam mají ty tanky nejvíc HPček a je největší šance do nich nastřílet. Ale i když nemáte 10 a máte třeba jenom nějakou 8, tak si myslím, že máte velikou šanci na to tenhle ten tank získat. Já se o to právě pokusím s 8. týrem. No uvidíme, jak se mi to podaří. Já na to mám teda KV5. Snad se na to bude stačit. Ale zrovna s KV5 dokážu rozdávat docela veliký poškození, takže by to asi stačit mělo. No a pokud nezískáte ten tank a nezískáte teda dostatek nábojnic za těch 50 bitev, jo, chápete, dáte 50 bitev, dáte poškození, podle toho, jaký máte poškození, tolik dostanete nábojnic a za nábojnice si potom otevíráte speciální odměny. Pokud se vám to přece jenom nepodaří, tak se to dá dokoupit za zlaťáky. Takže můžete třeba, já nevím, získat nějaký počet nábojnic, dostat se až k týhletý odměně, kterou máme tady těsně před tím tankem, a potom samotný tank si levněji skoupit za zlaťáky. I to by asi šlo, i takhle se to dá udělat. No pokud půjdete od první odměny rovnou po tom tanku, tak potřebujete 10 000 nábojnic. Já teďka úplně nevím, jak je těžký získat ty nábojnice, kolik poškození rovná se kolik nábojnic, to si nejsem úplně jistý. Podíváme se, jestli nám to tady náhodou nenapsali někde. Není to tu napsaný. Vypadá to, že asi ne. A nebo jo? Jo, tady, jasně. Za každých 10 HPček poškození dostaneme nábojnici. Za každých 10 HPček poškození. Takže potřebujeme nastřílet 100 000 poškození za 50 bitev. To znamená každou bitvu aspoň 2000. Jo, to by mělo stačit. Pokud to počítám teďka správně, nejsem si teďka úplně jistý. Snad to počítám správně. No tak 10 poškození rovná se jedna nábojnice. Takže 100 poškození je 10 nábojnic, tisícovka je 100 nábojnic. No a abychom získali 10 000, tak potřebujeme získat 100 000 poškození. Jo, vychází mi to. Myslím, že to vychází správně. Teda, jestli jsem to tady teďka někde popletl, tak už se úplně bojím, co mi píšete do komentářů. Ale oprávněně, tohle jsem určitě nepopletl. Ne, ne, ne. Potřebujete nastřílet 100 000, takže během 50 bitev vlastně průměrně 2000, v každý bitvě dejte aspoň 2000 poškození a měli byste získat ten tank bez problému. Samozřejmě si teda vyberte chytře odměny, pokud chcete jenom ten tank a nemáte na ty odměny dole, tak běžte tou horní cestou. Jo a jinak nastřílet průměrně 2000, tak to si myslím, že by se dalo i se 7. týrem. Jo, i 7. týrem by to šlo splnit, bude to těžký, ale i tím 7. týrem to půjde splnit. No s 10. týrem to nebude problém a nebude problém se ani vyzvednout i ty další odměny. Jaký všechny odměny tady vlastně jsou? Tak první odměna, přes kterou musíte jít, ať už jdete za tankem nebo tady za těma krabicema, jsou nějaký kredity, je to 100 000 kreditů, což se hodí, takže to je celkem fajn. Další odměna směrem na ten tank, tak to tu máme 10 posilovačů kreditů, těch nejmenších, to je docela slabá odměna. Potom tady máme stání v garáži a to se hodí, tak tohle to budu chtít získat určitě. To se mi líbí, stání v garáži potřebuju tady na World of Tanks Blitz. Pak tady máme jako další odměnu prémiový účet na jeden den, taky dobrý, taky se hodí. No a pak samozřejmě samotný tank. Pokud byste se chtěli vydat tou druhou cestou, je to o dost levnější než jít za tím tankem. A tady máme nějakou krabici, kontejner s kamufláží pro vozidla 6. úrovně. Teda to mě taky docela láká. Pak tu máme posilovače bojových zkušeností 10, těch úplně nejmenších, to je taková slabá odměna docela.
Pak tu máme kontejner s kamufláží pro vozidla 8. úrovně a nakonec teda to bude kontejner s kamufláží pro vozidla 10. úrovně. Jasně, jasně. Tak jo, tohle je hodně zajímavá akce, já ji určitě zkusím splnit, zkusím dát 50 bitev s KV-5, což by asi pro mě neměl být problém, že jo? KV-5 je můj oblíbený tank a průměrně 2000 poškození bych taky měl zvládnout. Takže jo, tohle to si myslím, že zvládnu a že už brzy se můžeme společně podívat na FV-201 A45 v mojí garáži. Dokonce je možný, že udělám nějaký stream, na kterém právě těch 50 bitev odehrajeme a tam zkusíme získat to FVčko. Když to půjde hodně dobře, možná získáme i nějaký ty kontejnery. Aspoň tenhle ten s šestkou kamufláží bychom získat mohli. Takže ještě jednou pro rychlou rekapitulaci tohoto speciálu. Musíme získat co největší poškození v prvních 50 bitvách od 5. až po 10. týr. S tím, že 10 poškození rovná se 1 nábojnice. A potřebujeme na FVčko 10 000 nábojnic. K tomu, abychom získali teda FVčko, potřebujeme nastřílet 100 000. 100 000 během 50 bitev. To znamená 2000 na jednu bitvu a to by mělo bez problémů stačit. No pokud bychom chtěli získat i ten kontejner, bude to asi trošku složitější, bude to nějakých... Jo, 14 500 nábojnic, takže bychom potřebovali mít zase trošku větší poškození. To už bychom se blížili k těm 3000 průměrně na bitvu a to už by byl docela problém. Takže tohle máme královský lov. Věřím, že ten, kdo má 10, to splní úplně bez problému. Ten, kdo má 7, 8, tak ho čekají docela těžké bitvy, ale taky má velikou šanci. S 6 si myslím, že se to nepodaří splnit. Jo, 6 už je podle mě moc málo, ale od té 7 by to mělo jít. Takže tohle bychom měli speciální akci na World of Tanks Blitz, na kterou se už v blízké době buď na streamu podíváme, anebo se potom na to podíváme, až odjezdím těch 50 bitev. Jedno z toho. Z tohoto kratšího videjka to bude pomalu všechno. Chtěl jsem vás hlavně informovat o tyhle akce, aby vám to neuteklo, protože je to hodně zajímavá akce a získat ten prémiový tank není až tak těžký. No a prémiový tank zadarmo. Kdo by nechtěl prémiový tank zadarmo, že jo? Já doufám, že se vám tohleto video líbilo a že vás potěšilo, protože pokud ano, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru neboli lajkem. Pokud byste mě chtěli podpořit a zároveň neprošvihnout žádný další video na tomhle kanále, tak dejte odběr, ale taky mě můžete podpořit tím, že tohleto video budete sdílet. Napište mi nějaký superový komentáře, protože jako vždycky si všechny vaše komentáře pročtu. Napište mi třeba, jestli se vám už podařilo královský lov splnit, no to byste teda museli hrát opravdu hodně, a s jakým tankem jste ho plnili, pokud jste to už třeba zkoušeli, a vlastně celkově jak se vám daří. Všechny vaše komentáře si jako vždycky pročtu a pokud budete mít nějaké otázky, pokusím se vám na ně odpovědět. No ale hlavně se na vás budu těšit zase u nějakého dalšího videa. Takže zatím čau.